Opravdu. Padnu, ne? Ať natáčím. Víš, co se... Hej, mané! Víš, co se mu trhej! Víš, to se tam stojí! Víš, mané! Hej, držím se stehnem. Zabištěnka! Čau, ale... Máš zabištěnky, jo? YouTube! Tome! A nebo RedTube! RedTube! PornoTube, mora! Porno! Na, Marku! Ne, ne, jim dal... A když si řekl, že jsem laskal aspoň jednu. No. Nevím, že jsi dubak. Cože? Já nechci, Pavle. Pavle, nedávej mi! No dej do popisy. To je moje modelka. Ty krásy. Já to mě. Že to nespadne? A ty? Taky. Tak se ty mě nechám vyškýt. Hej, ale ty ještě na nehlavě, že jsem šel, dík. Můre. Pavliko, nechuť tam aspoň tři. Pavliko. Já ti dám na to tři vajíčka. Tři vajíčka ti dá. Na gáty. Tak jo. Taky. Tak jo, taky. Oži, tak to držím jednou rukou. Co? Splně se ti sen. Ne, jít do svýho rodní, jít do svý rodní zemi. Nerozumím tvýmu kmenu. To jsem chtěl. A taky. Chtěl. Moje! Co máme žovaný, řík! Máme žovaný! A my tady stojíme! My tady stojíme, ne tak, moje! Já ti tam! Říkáš, že ležou na stromě. On nemůže. To víš? Říkáš na stromě. Zedník a tak říkáš. Dobrý, ne Tome. Pojď mi jednu do pusy. Já máme 3 plus 1. Smílou. Tak jo. Je, Rikterek, češť. Čím šert? Hodím do počátku. A uděj pořádí, ale. Aaaa. Se netrefím. Dělej, hoď, já to chytnu. A dej, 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 Pavle, dej, já, hej. Dej, jo. Aaaa. Hej, spadnu, Nik. To bude odrat, to je hubí. Dělej. Zkusíme to. Vedle. Vedle. Knedle. Dulavy. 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 Tak jo. Dulavy nebo spadneš. Slíš tam normálně, jak to hodíme. Prokleju ti do dostatýho kolena. No tak to bych hodil. Prokleju ti do druhého stromu. Dulavy. Bo uděláš takhle. Budeš takhle na zemi. Jak víš? Tak vím tak. Kde je replay? Na Marku, drž to. Ne, já se teď jim. Dělej. Nezáčím se, vole. OK. OK. A? More, mě zaraňou prvíš kosti. Prvíš kosti? To by je. Na co? Pro ty třešní, co držíš v ruce. Tak si ho to chytil. Pro ty třešní, co držíš v ruce. Tak na. Na to mě. Jo. Dej mi, dej, bo spadnu, more, dě, botama se držím. Botama se držím. Ale dělej. Pavle, hoď mi. Dělej. Divný ty boty, hej. Ale more, ty to nedáš! Já jsem má chlova s těma potama. Na more! Jaj! Oh. Tak ej, ale víš, co jsem chtěl říct, to si nemusel, Pavle. Taky nemusel. More, došel jsem daleko. More, samé, ale nedáleši. Má tam. Tady jsem. Na to mě. Dík. Na to mě. Ochytá, more! Nedělej. Já se držím jednou rukou, chudák. On už jde na fotbal. Tyk, frajer, tyk. No. A co tam duša? Víte, co by to chtělo? Pro vás dlouhé, takhle chytnou a dva se stáhnou dolů. Takhle se líbou dolů. Jaj. Nedělej, hej. Kde je had? Tam, velká. Kde? Fuj. Ne, pár, to máš. Tam, velká had. Fuj, kde? Tam, more, had. Už nejdu dolů, hej.